Hvala Allahu, Pánu svijetu je njehovo uctívam a je njehovo pomoc a uvedení správnou cestou žádáme. Dosvědčují, že nejbožstva kromě Allah jediného, který nemá společníka, a dosvědčují, že Muhammad sallallahu alaihi wa sallam je jeho služebník a posel, vždy pravdomluvný a důvěryhodný. Bůh žehnej jemu, jeho rodině, jeho společníkům, pravověrným chalífům po něm a všem jeho následovníkům do soudního dne. Připomínejme bohabojnost, dodržíme všechny pilíře islámu a jdeme přímo. Nejlepším slovem věru je slovo Boží, který říkal v Koránu ve významu. Vy, kteří věříte, bojte se Boha bázní, jež mu přísluší a neumírejte jinak, než jako právě muslimové. A nejlepším vedením je vedení Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, jenže řekl: nejhorší věci jsou věci nově vnesené a každá novota ve víře je zhoubná inovace, každá novota ve víře je zhoubná inovace a každá zhoubná inovace je bludem a každý blud je v ohni. Potom, milí bratři a sestry v islámu, strádání palestinského lidu v Gaze pokračuje. Sionitičtí vrázi bombardují muslimy v mešítách, masakrují děti ve školách a ženy v jejich domech. Používají zakázané zbraně a vedou vyhlazovací válku. Podle oficiálních zdrojů zahynulo již minimálně 770 lidí, většinou civilistů, nemluvě o zraněných. Nechyběli ani cizinci, humanitární a rozvojoví pracovníci. Jakožto muslimové i lidé soucítíme s trpícím palestinským národem. Podporujeme ty, kteří bojují za jeho svobodu. Od Taubána, radiyallahu anhu, řekl, že posol Boží sallallahu alaihi wa sallam řekl: bez ustání až do dne soudu bude mezi mými následovníky skupina lidí, kteří se budou zasazovat o pravdu. Neublíží jim ten, kdo je opustí. Budou takoví, dokud nepřijde Boží nařízení. A sahabi Sa'd al-Waqas ve svém podání upřesnil, že jde právě o obyvatele Šámu, tedy Palestíny a její okolí. A nepřirovnal snad posol sallallahu alaihi wa sallam muslimy v jejich vzájemné svornosti k cihlám ve zdi, kde jedna podpírá druhou. Kde jedna podpírá druhou, nepřikazuje snad islám pomáhat bratru, když je mu ukřivděno. To je poselství, které nasledujeme. Poselství jednoty, svornosti a bratrství, určené Božím zjevením, který říká v Koránu v překladu: pomněte dobrodění Božího k vám, když byli jste nepřáteli a on opět zblížil srdce vaše a stali jste se díky milosti jeho bratry. Toto, milí bratři a sestry, jsou slova Koránu a slova proroka sallallahu alaihi wa sallam, který popisují podstatu této jednoty a popisují taky její charakter a podobu. Posol Boží sallallahu alaihi wa sallam odpověděl na otázku Abu Musa al-Aš'ariho, kdo je nejlepším muslimem. Posol sallallahu alaihi wa sallam odpověděl: ten, od jehož ruky i jazyka jsou v bezpečí ostatní muslimové. A Anas vyprávěl slova posla sallallahu alaihi wa sallam: nikdo z vás nebude pravým věřícím, dokud nebude přát svému bratru to, co přeje sobě. Takže, milí bratři a sestry, to jsou fakta, které se odehrávají před našimi oči. A možná stojí za to i připomínat, že to není poprvé a že to není novinkou. A že nejen my odsuzujeme sionismus a jeho skutky. Sionismus byl v roce 1975 rezoluce OSN číslo 3379 označen za jednu z forem rasismu. Je to nacionalistická ideologie
o nutnosti návratu všech Židů z oblasti Palestiny a vybudování státu založeného na vládě šovinizmu a rasové nadřazenosti Židů nad nežidovskými etniky. Je ideologii vyzývající k válce proti nesionistským Židům, křesťanům a muslimům. Takže toto je i proti těm z Židů, kteří vlastně nesouhlasí s touto sionistickou ideologií. Tyto sionisté jsou pravděpodobně těm, o nichž vypráví koránský příběh. Byli zabiti lidé při kopu, ohně stále živeného palivem, zatímco okolo seděli soudce svědky toho, co s věřícími dělali. A pouze za to se jim mstili, že v Boha mocného, chváleného uvěřili, jenž nad nebesí a zemi králuje a Bůh svědkem každé věci je. Věru těm, kdož věřící muže a ženy pokoušeli a potom pokání nekonali, těm muka pekelná i trest palvící připravili. Takže, milí bratři a sestry, každý z nás je svědkem toho, co se odehrává, a každý z nás zase je povinen něco pro to udělat. Prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam říkal a právil, kdo umře a nebojoval a ani to neměl v úmyslu, zemřel s dílem pokrytectví v sobě. A Allah v Koránu taky zjevil, a byli tam tehdy věřící podrobení zkoušce a byli otřeseni silným otřesem. Tento verš se vztahuje k bitvě při Kopu, kdy se nevěřící společnými sílami snažili vyhladovět a pobít muslimy v obykličené Medině. Prorok sallallahu alaihi wasallam však tehdy vytrvale rozptiloval strach a obavy svých druhů. A s jedním a dělal to tak, že sloví ve jméno Allaha, ve jméno Božím, a s jedním mafnutím udeřil krumpáčem do skály a zvolal Allahu Akbar, kus skály odpadl. Posel Boží řekl, sallallahu alaihi wasallam, dostalo mi se klíčů v Šámu. Při Bohu vidím teď jeho červené dvorce. Pak se rozmáchl podruhé a udeřil. Odpadl druhý kus a on řekl Allahu Akbar. Po svojím Perzii při Bohu vidím její bílé dvorce na městí a tržiště. Teď. Pak udeřil ještě po třetí, stěna se rozsýpala a on pravil Allah ve jménu Božím. Dostalo se mi klíčů Jemenu. Vidím odsud z mého místa bránu Saná. Nebojíme se tedy, milí bratři a sestry. Slíbili jsme naši aktivitu a podporu všem utlačovaným bratrům v Gaze i jinde ve světě. Takže, milí bratři a sestry, musíme si uvědomit toho, že Allah je nad každou jinou mocí. Allah a jeho moc je nad každou jinou mocí. Allah dosáhne svých cílů a úmyslů s námi i bez nás. Proto je na každého z nás mít ten soucit. Aspoň ten soucit, ale i ta aktivita je potřeba. Celý svět se bouří proti genocidě v Gaze. V některých zemích se vyhošťují diplomati. Metropolemi otřásají protesty a hoří symboly nelegitimní sionistické etniky. Jsou různý výzvy. A jsou různý hněvy, nebo formy projevu hněvu. Naštěstí dneska jsou mezi protestujícími i světoví intelektuálové, spisovatelé i politici. A Allah značně říkal, bojujte proti nevěřícím jako jeden muž, tak jako oni bojují proti vám jako jeden muž, a vězte, že Bůh stojí na straně bohabojných. A bojujte tedy proti ním a Bůh je vašima rukama
a Bůh je vašima rukama potrestá a zahambí a dopomůže vám k vítězství nad nimi a uzdraví hrudě věřících. Připomínejme tady, milí bratři a sestry, že i my jsme součástí toho světa a my jsme i součástí té muslimské populace. My jsme součástí celého lidstva, který by se mělo stydět za to, co se odehrává dnes v Gaze. Připojíme se i my tím, že za prvé sami budeme nasledovat cestu výtečnou, tedy cestu posla Muhammada sallallahu alaihi wa sallam. A pojďme příkladem rizího a cnostného islámského života pro svou rodinu, přátelé, spolupracovníky, okolí i společnost. Pojďme soustavně pracovat pro dobro palestinského národa i všech muslimů, účastnit se stávek, demonstrací a manifestací, podpory a solidarity s trpícím palestinským národem. Budeme hovořit o těchto problémech mezi sebou i v médiích, zaujmeme na jasné a objektivní stanovisko a budeme přesvědčovat o něm ty nerozhodnuté. Ti z nás, kteří mají popularitu a publicitu, by měli otevřeně vyjádřit podporu obyvatelům Gazy a těm, kteří bojují proti sionismu. Za třetí, svou bolest a svůj vztek přetransformujeme do děl a uměleckých projevů, tedy do pozitivní energie, nebo do pozitivních projevů, o které obohatíme své okolí, ať již v poezii, próze či v mediálním světě. Za čtvrté, budeme bojkotovat veškeré produkty a instituce podporující sionismu doma i v zahraničí. Žijeme pro pravdu, bojujeme za ní a umírejme za ní. Podle výroku vypravěného zaznamený Al-Hakímem od Ibn Abbasa radiyallahu anhu, že nejvybranějším šehídem je Hamza ibn Abdul Muttalib a pak každý, kdo přijde k vladaři a povzbudí jej, aby činil dobro a aby se vystříhal zlého a vladař jej zahubí. Takže, milí bratři a sestry, bojujte, pracujte a zasazujte se o pravdu a o víru islámu, aby byla tím nejvyšším a aby pravda zvítězila nad lží. Milí bratři a sestry, my jsme dneska pro vás nachystali jenom pro ukázku takovou za 24 hodin vytvořenou takovou prožorečku, jenom abyste viděli, co dělají pro sionisté, čeho jsou schopni a co za ty 2 týdny mohli dávat do médií, tady jenom v České republice. To je jenom takový výtážek, strašný maličký výtážek toho všeho. A my, bohužel, my jenom trpíme, my jenom sedíme u televizi, zarmutky plného hrudi máme a bohužel nic pozitivního, nebo málo toho pozitivního děláme. Trápíme se, jsme smutní, je nám to líto, ale co pro to uděláme? Podívejme se na to dostane ten šaltek rozdáný, jenom výtážek za 24 hodin udělaný. Co je všechno tady v internetu? Kolik toho bylo psáno a kolik tisíce a tisíce nebo 100 000 lidí to přečetlo. Všechno samozřejmě očerňuje Palestince, očerňuje muslimy, očerňuje každé i dítě v Palestině. Dokonce někteří vyzývají k zahubení celého palestinského národa bez rozdílu, ať je to dítě nebo nedítě. A bohužel, co my děláme? Mnozí z nás mají v sobě tu zlobu. Mnozí z nás říkají, kež bychom se tam mohli dostat. A to je dobře, alhamdulillah. Další z nás jsou ochotní něco k tomu věnovat. Svůj čas, nebo svoji znalost, nebo svůj majetek. Ale málo kdy hledáme v naše ty pozitivní strany, co umíme nebo co dokážeme.
Zase, že se zlobíme na tu společnost, ve které žijeme, protože ona není pro palestinská. A nebo aspoň ty písaři, nebo ty písatelé, co píšou, nejsou pro palestinské. Ale my jsme součástí této společnosti a my co pro ně děláme. Mnozí, a mezi nimi jsou izraelští spisovatelé, psali, že Izrael připravoval tu válku slovem a vyhrali hlavně slovem. Když označuje někoho, nebo celou oblast za hrozbu, za teroristickou oblast, potom má samozřejmě právo ji zničit a zabít všechny v ní. Ale hlavně tu cestu vyhladil prvně slovem. Vyhladil to slovem a pak udržil. A my dneska tady, bohužel, nejsme toho tolik schopní, kromě toho aspoň tady projevovat svou nezlobu, ale taky něco prodělat. Jenom se zlobit, to určitě nestačí. Jinak, inshallah, my jsme pro vás nachystali tady, jak jsme slíbili minulý týden. Tady máte 2 přihrádky v té kasičce. Jedna, která bude, inshallah, sbírka pro humanitární pomoc, která bude poslána do Gazy, pokud to půjde, inshallah, přes tam ty hranice. A druhá, o kterou uvidíte, bude pro aktivity, které by jsme mohli dělat, nebo bychom měli nachystat a udělat, která taky bude potřebovat nějaký finanční prostředky. Takže máte tady 2 otevřené, inshallah, dveře nebo brány pro pomoc a nejenom naříkávat si a sedět doma. Allahumma opevni naše víru a dej nám sílu spojit se proti nepříteli a společně mu vzdorovat. Amin.